Jedna velká gratulace. O úctyhodný zápis do fotbalových statistik se postaral rozhodčí Jaromír Čejka, který na Třebíčsku odřídil jubilejní 5000 utkání v rámci různých soutěží. Mezi tuzemskými sudími se tak stal jen těžko překonatelným rekordmanem. Fotbalovým rozhodčím se Jaromír Čejka stal v 25 letech. Z okresního přeboru se postupně vypracoval až v ligového sudího. Premiéru v nejvyšší soutěži si odbyl v roce 1971. Těch zápasů bylo 75 jako hlavní, 109 jako pomezní. 5krát jsem pískal v zahraničí, pro mě jako pro kluka z Třebíče to byl obrovský zážitek stát pod našou československou vlajkou. S ligou se rodák z Třebíče Boroviny rozloučil po 7 letech. Na fotbal ale nezanevřel. S píšťalkou a praporkem absolvuje český rekordman už 47. sezónu. Bude mi 1,70, prostě běhám tak, aby mě po mně lidi nekřičeli, nekouřím, nepiju a odpískám všechny zápasy. To je obětavě, který tomu věnuje celý život vlastně a co já počítám, tak minimálně za sobotu neděli stihne 8 zápasů, to znamená, že to je úctyhodný. Končí, to slovo neznám. Zbývá už